No a největší prdel byla, snad na mě nebude nasranej, ale já jsem ho vezl domů, že jo? No. A já tam už jsem byl poslední, protože jsem byl ještě na tom interview, byl jsem poslední v té hale. Stojím tam, temná hala a jenom vidím, jak tam lese, jak stojí a kouká se na mě. A on už předtím mě napadl vlastně. A já, to je v píle. A říkám, kámo, pohoď, já tě hodím domů. A on, tak jo. Tak jsme šli, já jsem ho ztratil po cestě. Já nevím, na tom parkovišti jsem ho prostě někde ztratil. Říkám, kde je? Přijdu ke svýmu autu, on tam stojí a tady seš. A já, kámo, chcípnem. Prostě chcípnem v tom autě, to je jasný. Nasednem dovnitř a já, tak co lesy? A on, kámo, jak je přepnul a víš co, dobrý docela, co ty, jak se máš? A úplně byl v pohodě, kámo. Kámo, já jsem si tam s ním sedl hrozně. Jo, jako, on je hrozně v pohodě. Jakože fakt super, ty vole, lesy ho mám fakt teď, jako mě předtím nevadil prostě, jako já jsem jenom říkal, že nějak že bych nešel do zápasu, do Clashe, no, ale teď jsem si koupil Clash, minulý jsem se nekoupil, že by se mi to nějak nelíbilo, tenhle Clash jsem si koupil a lesy. Nelituju žádný koruny za tenhle gala večer, byl nejlepší ever.